Po Mail Campu se v Meoréně koná také letní zubří kemp, na kterém trénuje s dětmi také mládežnický kouč Vít Černohous. Vítku, co je smyslem této akce? Tak smyslem akce je hlavně zahájení sezóny 2019-2020. Kluci tady mají vlastně celodenní program, včetně dvou tréninkových jednotek na ledě, dvou tréninkových jednotek na suchu. Mají tady vlastně pitný režim, stravu a tak dále. Ten kemp je určený pro všechny mládežnické kategorie zubrů? Tento týden tady máme kluky od ročníku 2008 po ročník 2005, takže jsou to vlastně žákovské kategorie a příští týden máme to stejné, ale s těmi nejmladšími, to znamená od první třídy po pátou. Pracujete na tom kempu i s nějakými věcmi, které jste dětem předali na Mail Campu? Tak ty věci, my na to i tak trošku navazujeme, protože na tom kempu bylo hodně kluků, kteří jsou teďka na tady tom zubřím kempu a pokračujeme v těch věcech dál, ale samozřejmě jsou tam i novinky, takže těch věcí je hodně. Ten letní zubří kemp je už jednou z tradic tady v Mail Aréně. Je oproti tomu loňskému ročníku, oproti tomu loňskému svému předchůdci v něčem jiný? Určitě mění se ty tréninky jako takový ty tréninkové jednotky, jo? To znamená určitě neděláme ty stejné cvičení furt do kolečka, ty věci se modifikují, takže jak říkám, těch věcí je hodně nových a tak nějaký navazujeme na ty věci třeba ze sezóny, co jsme tady dělali s mládežnickými kategoriemi. Vrcholením letního zubřího kempu budou páteční zápasy proti Olomouci, co si od nich slibujete? Doufám, že kluci ten páteční vlastně zápasový cyklus začnou tak nějak v tom směru, co jsme si tady nastavili na tom kempu, ať to byl Mail Camp nebo teďka na tom soustředění. Trošičku bojujou s tím, samozřejmě nový brusle, nová výstroj a tak dále, takže mají teďka týden v nohách, hodně těžký týden, uvidíme. Jo? Já doufám, že si to užijou, já se na to těším, všichni trenéři se na to těšíme, bude to příjemný pátek, takový zpestření toho kempu. Vítku, díky za rozhovor, ať se daří.